Ještě dál, až za míček. No. Míro, ty taky. Míro, ty si ho můžeš dotáhnout až pod pališti. Ty máš teďka čas. No, kousíček to chtělo. To vidí, to vyndej. Ten už má moc rán. Jo. Nějaký bod má asi dvě nebo jednu. To je zaseklý i pat. Protahuj to trošku, všechno, i ty rány. Ještě jednou. Nech ji ještě odehrát. No a už si to zvedni. Míro. No, nejde ho hrát. Nemají páru vůbec. Se jeden připravuje. Nad balón, arém doleva. Vohni se v tom pase, vystačen zadek. Ne, nechci do špiče, já chci, aby si se vohnul. No. No jo, musí to mít dále do kopečka šanci nějakou. Teď se na nemotej, teďka hraje, jo? Je to rána. To je parádo, to je na škrt. Ticho. Pak pambu. No, Míra taky pět, ne. To je co? Centáček. No, vidíte.